Dobrý den, vítám vás na prodejně Montero. Vedle mě je sedací souprava Jaguar. Pojďme si ji krátce představit. Jaguar je kvalitní a pohodlná sedací souprava s nadčasovým designem a s širokým typovým plánem. Z něj si můžete ty jednotlivé elementy sedací soupravy volit téměř libovolně, tak abyste si seskládali vámi požadovanou sedací soupravu, co se týká tvaru a rozměru. Může se jednat o takovéto provedení tvaru písmene L, případně tvar písmene U, anebo čistě o rovné provedení. Záleží pouze na vás. K dispozici je také široké spektrum různých odstínů, barev a vlastně i typů potahových látek. Vy si tak můžete velmi snadno vybrat tu, která vám bude nejpříjemnější, bude vám nejvíce vyhovovat a barvu, díky které ta sedačka nejlépe zapadne právě do vašeho interiéru. V širokém typovém plánu najdete například i různé typy zakončení, ať už jde o područku nebo o otevřené volné zakončení. Najdete tam také možnost úložných prostor a také rozkládací lůžko pro občasné přespání hostů návštěvy u vás doma. Můžeme si ho ukázat, takto jednoduše mohu během pár sekund lůžko nazvednout, vysunout a získávám relativně velkou a také pohodlnou plochu pro občasné přespání rodiny, přátel, když se u vás objeví. Pohodlně se zde vyspí dva dospělí lidé. Nebo je možné zvolit výsuvný úložní prostor, který zde máme taky. Ten lze využít pro uskladnění různých drobností, případně i deky, peřiny, polštáře, lůžkovin, které se budou hodit právě pokud zvolíte zároveň i to rozkládací lůžko. Kromě barevného provedení a konkrétního odstínu si můžete sedačku dále personalizovat a přizpůsobit svému vkusu také volbou nožiček. My zde máme tyto kovové nožky válcové, mají výšku 11 cm. Alternativou jsou potom nožky dřevěné, které mají trošku jiný tvar, jsou spíše takové lichoběžníkové nebo jehlanové, výšku mají stejnou 11 cm. Výška sedu je potom 44 cm a ta tuhost toho sedáku může být rovněž volena ve dvou variantách, měkký anebo tuší sedák, podle toho, který vám více vyhovuje. Pro maximální možný komfort zde máme ještě možnost polohování područky, kterou je možné takovýmto způsobem sklopit. Vyžaduje to trošku větší porci síly, nicméně potom ta područka pevně drží na svém místě a je možné ji v tom výchozím stavu, řekněme, použít pro opření si lokte, předloktí dlaně, případně pro odložení, řekněme, dálkového ovladače, mobilního telefonu nebo jiných drobností. V tom stavu, kdy je vlastně sklopená, potom může dobře posloužit jako, řekněme, polštář nebo alternativa k polštáři. Pokud si budu chtít na sedačce takovýmto způsobem odpočinout, lehnout si, tak si mohu tu područku, řekněme, nastavit, jak budu potřebovat, aby mě vytvářela dobrou oporu pro hlavu a krk. No a kromě toho zde máme také podhlavníky, které je možné polohovat. Zde u této sedačky se jedná o takzvané autopodhlavníky, to znamená mechanismus stejný, který znáte z většiny automobilů. To znamená, je možné takovýmto způsobem nahoru nebo dolů ten podhlavník nastavovat a případně ho i naklápět podle toho, jaké pozice zrovna potřebujete dosáhnout. Závěrem bych vás rád pozval na osobní návštěvu tady na naší prodejně. Na jedné ploše si zde můžete prohlédnout již více než 70 vystavených sedacích souprav a také přes 70 typů masivních dřevěných postelí. Přijďte se na sedací soupravy na vlastní oči podívat, prohlédnout si je, vyzkoušet si je a přesvědčit se o jejich vysoké kvalitě. Budeme se na vaši návštěvu těšit.